Ježiš. Ještě jednou. Takže mám panové, vítejte po relativně, no co relativně, nebudeme si met kolem řiti o dost dlouhé době u nějakého videa, jo, co si budeme nějak nalhávat. Prostě to úplně ze školu teďka nestíhám, no, protože už 14 dní editu ten minulý vlog, on bude zítra měsíc starý, jako co se natočil. Martine, fakt jsem se to našel někdy moc čas, jakože možná jsem jenom líný, nebo neumím si najít čas, nebo já nevím, ale prostě ne, no. Matika, čeština, ostatní věci jsou svině, no. A netradičně začnu vlog něčí, co jsme tady ještě neměli, a to... Co já vím? Zase tak strašně to nevypadá. Teda já jako vypadám strašně pořád, ale... Trochu suché sprchy. Jako ne, že bych se nesprchoval, ale... And now let's apply some hairspray. Takže ještě jsem vám neřekl, co mám dneska tak nějak v plánu. Vždycky trefit tohle slona poprvé na tom počítači je úžasné. Za prvé si spravím kameru tak, aby byla rovně. Dneska, tak co, mám editovat ten minulý vlog, protože ještě není hotový pořád, mám ho vyrendrovat, mám udělat miniaturu, mám udělat nový koncový overlay. Nějak podobné v tom, v té stylu grafice, jak mám teďka, protože ten starý už není tak nějak úplně kompatibilní s tou novou grafikou. Takže to mám v plánu. Plus, musím dneska ještě pověsit nějaké vánoční světla venku. Protože štědrý den je za měsíc. Mám zatím jeden dárek. A co se tak dívám, tak rodiče už by se začali beze mě. A tak já to mám s nima furt. A boty mám samozřejmě ve sklepě, že? A vám si nemusím ukazovat, ne, si dokážete představit, jak si obuvám boty, ne? Tomu říkám dobrá white balance. Ne, kde ty chlapy? Tak moc jsem to nenatáčel, ale co už no. Teď mám za úkol jít naprogramovat, protože já nevím, tady ty světla, aby neblikaly, ale aby svítily. A mám další poznatek. Podle mě byly ty světelné řetězy udělané jenom pro jednu věc. A to, aby vás nasrali. Protože to je něco fakt úžasného to instalovat. Vezmete ten řetěz, zkusíte ho, jestli svítí. On svítí, tak ho instalujete, kam ho chcete instalovat. Jenom zapnete a on nesvítí. To zděláte a můžete začít znovu. Dosáhnu na něho. Jo. To myslím, že to mám. Už to nebliká, už to jenom svítí. A bylo to jako vážně těžký úkol, víte co? No co je vůbec tohle? Takže mám za úkol schovat tady tuto koloběžku a ještě jednu CZ-u ve sklepa. Jakože na zimu, chápete, ne? Já se už tady nedá otočit. Tak takto no. Prděle. Nebyl ní. Můžete natočit. Pneumatiky jsou dobře podhuštěné. Teď bych vám jenom chtěl ukázat, jak obětavý pro vás jsem. A jak jsem musel nastavit tento záběr, jo? Takže já dosáhnu na to. Tam nedosáhnu. Takže musím to vylézt ještě jednou. A jste Harry? My jste nevěřili, jak debilně se natáčí, když lezete něco takového, abyste to dobře to a nemuseli to lézt mockrát. Jakože fakt debilně, no. Když se mě nechce osmkrát... Ježiš, to je osté, ta. Vypadlo mě jméno. Ipa.
strašně ostrá ta IPA je. Ale je debilní, když něco takového natáčíte, že abyste to plně jakože zaznamenali, to musíte vylézt třeba třikrát. Dát to tam jednou, slézt, pak se pro tu kameru zpátky vylézt. Ah. To už no. Každopádně předtím si udělám pár záběrů, víte co, tady na střeše, protože do vlogu to vypadá cool, no. Tady aspoň vidíte, co neudělám, abych udělal pro vás dobrý záběr. Víte co, já jsem vždycky byl do toho YouTube tak strašně zapálený. Teď jenom fakt doufám, že mi ta kamera spadne. Jdeme dolu. A ta IPA je fakt tak strašně ostrá. Aha. Dobrá. Nemusel jsem tam pro tu kameru znovu lézt. Nikdy bych netušil, kam se může prostě zvrhnout jednoduché odklízení koloběžek. Fakt zajímavé. A já tam vylezl vlastně úplně jednoduchého důvodu. Abych tam dal tu kameru a mohl udělat ten záběr. Vůbec to nebylo složité a namáhavé. Čtyřikrát jsem tady toto skákal, jo? A lezl. Tady je dobrý příklad toho, jak vidíte, jak se práce množí. Každopádně ne všechno je tady stejně ode mě, jo? Ale něco už tady bylo. To určitě stačí. Víc se s tím srát nebudu. Tak. Ne, tak dvě neužitím za nás. To jsme se právě teď dozvěděli. Asi to dám někam semka. No to vidíme směs úplně na stejno, jo? Třeba sem. Hotovo. Takže je nějaká hodinka po a už je venku tma. Jako potom, co jsem se vrátil zvenku, jo? To fakt miluju zimu, toto mě vždycky tak strašně ser. Taky vidíte, jak málo je tady světla, takže... Takže, co budeme dělat tady v tomto vlogu? No to je právě ta otázka. Protože nevím tak úplně jistě, jako mám toho celkem dost co udělat. Třeba spravit si kabel tady od té klávesnice, aby mě tady tak jako debilně neto. A potom si mám třeba ještě uklidit tady této skřínce, ale něco, co by bylo zábavné pro tento vlog. Třeba, já nevím, začneme dělat zápis do základu elektrotechniky. To by vás mohlo bavit, ne? Ne, asi by vás to nebavilo. To nebaví nikoho. Takže, co mám v plánu? Jo, tohle patří sem. A tohle patří... Takže, jak vidíte, tady to kabel. Když jsem dělal to video, jak se jmenovalo, instalace nové klávesnice a myši, co já vím, na plánu volku je tak dobře, protože mnohem líp vypadalo, kdyby to šlo tady tudma. Takže, jo, pokud si chcete na to video podívat, tak by mělo být někde tady. Tady. Snad. Pokud je teďka tady, tak jsem vážně debil, jo? Co na to budeme potřebovat? No to já nevím, to asi možná ani nic. Nebo jo? Není to dostatečně dlouhé, takže budeme to muset posunout. A snad mám ještě dostatek kabelu tam dole. Ale já myslím, že jo, takže by to mohlo být v klidu. Tak, doufám, že to aspoň trošku vidět. Super, takže tady to jde potáhnout i bez odinstalace, jak moc to bude potáhnout. Kabelu máme dost, že by se to dělalo dvakrát jednoduše. Tak. Aspoň můžete vypadat, jak vypadá Martin in work. In progress. So this is how I look when I'm working. Like an idiot. That's normal for me. Jako co by bylo úplně nejlepší, tak jako vyvrtat tady někde díru do stolu, abych to mohl provést spotkem. Ono by to vypadalo líp, ale nebylo by to tak úplně praktické, protože bych nemohl udělat tohle. A mít tady prostor třeba, když se učím nebo něco, jo? A teď určitě neuhodnete, co budeme potřebovat. Myslím, že vás to vůbec nenapadlo, když jsem řekl, že budu dělat cable management. Takže bacha, přichází to za 3, 2, 1. Tak a co dále budeme potřebovat? Jenom jestli jsem to ukazoval, myslím, že ne, ale je úžasná jedna věc. A to se jmenuje... Fixa. Je to z IKEA. Set na organizování kabelu a je fakt úžasný, jako doporučuji vám, jestli děláte cokoliv tady podobného, jako tvořím já.
Takhle mu ho rozhodně doporučuji. Už to mám dané tady u postele na lighting cable, protože to se hodí, víte co, jenom aby se tady nepovaloval někde na zemi. Dané to mám teda taky tady u kabelu na nabíječku. Tak a teď to budu mít v plánu dát to semka na kraji, aby se to jakože nehýbalo. Vy to určitě chápete, že vy máte IQ přes 30, ne? A jak jsem udělal to zelené plátno, tak to tady mnohem víc, má tady mnohem větší, mnohem horší akustiku. Jdeme na to, nebudu to dál kecávat. A my budeme potřebovat jeden tady tenhle. Možná víc jich, ale zatím jeden. A co já vždycky dělám, protože nemám rád obou stranu lepící pásku moc, tak prostě tu obou stranu lepící pásku vidíte, protože vy už to dostanete jakože i s páskou, takže pokud chcete, tak to můžete prostě jenom vzít a přilepit. Vidíte, jako drží to. A to možná nebude úplně dobrý nápad. Ah, fuck. No tak vidíte, že to drží jako, ale já nemám rád obou stranu lepící pásku, takže normálně to můžete odlepit tady z tohoto, jak vidíte. A přilepit to tam pistolí, protože ta vící pistole je nejlepší vynález hned po, já nevím, netopírech nosících napalm. Tak dáme to do toho. Teď zjistíme, kam to musíme nalepit. Takže já bych to viděl tak někde tady. Tak a někde tady. Tak a když se tady trošku uklidíme. Tak. A když to budu potřebovat ještě dál, tak není problém. Když semka, aby mi to nepřekáželo, tak si prostě ten kabel potáhnu dolů. A jak vidíte. Takže jak vidíte, úžasné, jsem na sebe hrozně pyšný a tak dále, víme jak to chodí. Jo a ještě jsem vám chtěl ukázat, že už svítí ty světlo, co jsme dneska instalovali, jo? Přímo z té instalace jsem to moc nenatočil, ale já myslím, že si to dokážete představit, tam se to blbě dělalo a tak dále. Jo a ještě jedna věc, to jste se mě, jak dlouho trvá, nebo vlastně jaká je délka těch nesestříhaných záběrů, tak jakože u průměrného vlogu. Tak záleží na tom, jaký vlog to je. Většinou to bývá tak kolem hodiny. To byl můj messenger, jo? Nedívejte se na telefon, to byl můj. A většinou to bývá tak kolem hodiny, hodiny 10, hodiny 20, záleží na tom vážně, jaký vlog dělám. Ale většinou říkám tak kolem hodiny. Vidíte, čím se musím všechno prohrabat, než toho se stříhám těch 10 minut, víte co? Proto ten střih toho vlogu je celkem těžký, protože u normálního videa mám třeba, nevím, když dělám 6-minutové video, tak mám třeba 15 minut záběru. Tam je ta procentuální, co musíte ostřihnout, mnohem menší, než. Takže teď už budeme pokračovat jenom tímhle. Vy jste nevěřili, jak všechno, když natlačíte vlog, trvá 3x díl, jo? Jenom kvůli nastavování kamery.